Za sedmero paneláky byla nebyla jedna základní škola, kde se učitelce Rozkošové a paní učitelce Drahošové pod nohy zapletla 9. B. Byla však zakletá zlým kouzlem. V testech týmová. Vrah neustále rozhádaná. Jen výlet z naší školy mohl kouzlo zlomit. Tak. A teď vám to celé povíme podrobně. Začalo to všechno tady před školou, kde jsme se poprvé potkali. Těšili jsme se na nové kamarády a učitele. A prvními roky na základce nás provázal skřítek bambulka, který nám posílal dopisy a každý z nás si ho představoval jinak. Ty roky ubíhaly strašně rychle a mě pomalu přerůstaly paní učitelku. No, dobře, tak teda skoro všichni. Za celých 5 let jsme si užili spoustu akcí a spoustu výletů, prvních zklamání, ale také úspěchů. Konec 5. třídy jsme všichni obrečeli, protože jsme museli opustit naší kmenovou třídu, pár spolužáků, ale hlavně paní učitelky. Začátek 6. Všechno bylo pro nás nové, spojili jsme se 2 třídy dohromady a měli jsme novou třídní učitelku. Všichni jsme si museli zvyknout. Samozřejmě jsme všichni chodili včas na hodiny. A nosili všichni pomůcky. Vydrželo nám to až doteď? No, to můžete hádat jenom jednou. Během 9 let k nám přišlo hodně nových spolužáků, ale také jiných bytostí. Například pár Zidanů, Sortů, Frajerů, Hobitů, Leninů. Patrik nás s paní učitelkou naučil tož takové valašské mlářečí. A to jsme se všichni naučili úplně na párka.
Julia.